Ahoj děti, podíváme se na stranu 32. Je nadepsána části z celku a my si prohlédneme úvodní žlutý rámeček. Co zde vidím? Vidím zde troje váhy, které jsou vyvážené, to znamená, že závaží na levé straně váh se rovná závaží hmotnosti na pravé straně váh. Takže tady je 1 kilogram a ten nám odpovídá 0,5 desetin a ještě 0,5 Vlastně 0, ,5. to je půl kilogramu, takže součtu dvou půl kilogramových závaží. Tady je půl kilogramové závaží a to nám odpovídá 0,25 To je čtvrt kilogramu. Ano, takže půl kilogramu rovná se čtvrt kilogramu plus čtvrt kilogramu. A co je tady? Půl kilogramu plus čtvrt kilogramu. A vlastně to je, to odpovídá 1, 2, 3 čtvrt kilogramovým závažím. Tak tohle bylo takhle na úvod. Teď se podíváme do prvního cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a víte co? Vy byste to mohli zvládnout sami. Takže si přerušte video, pokuste se to vypočítat a za chvíli si porovnáme řešení. Máte? Bezvadný. Tak, tady tři čtvrtě, tři čtvrtě kilogramu plus, převedeme to na čtvrtiny, čili půl kilogramu to jsou dvě čtvrtiny, takže to máme dohromady pět čtvrtin kilogramu, no ale to napíšeme smíšeným číslem, protože 4 čtvrtiny to je 1, a ještě nám 1 čtvrtina zůstane. 1 čtvrtina tuny plus 1 tuna, no tak to napíšeme, že je to zrovna 1, 1 čtvrtina. A pozor, tady jsou desetiná čísla, takže 6,25 metrického centu minus 0,5 desetin, uděláme z toho 0,50 setin. Bez 25,75 setin metrického centu. Tak tohle je podobné. Tady si přidám na setiny, takže to je 3,50 setin minus 0,75 setin gramu, takže to máme 2,75 setin gramu. A tady. Tady už to, jo, tak tady jedna a tři čtvrtiny, takže jedna to jsou čtyři čtvrtiny, to je sedm čtvrtin, nejde napsat, tak. A jedna čtvrtina, osm čtvrtin si nakreslím. Tohle jsou čtyři čtvrtiny, tohle jsou další čtyři čtvrtiny, to jsou dva gramy, dvě. Mhm. Tak a jedna a jedna čtvrtina minus jedna polovina, takže tady dáme na zlomek, takže to je pět čtvrtin minus kolik? Dvě čtvrtiny, to je jedna polovina, takže to se rovná tři čtvrtiny. Tak tady vymalu, vygumujeme tu malůvku a podíváme se na řešení, jo, Tady to máme dobře tohle taky, to taky, to taky. Tohle bylo zajímavé. Tak. A jak jste na tom vy? Zvládli jste to? Tak, to jsem rád.